Začínáme trochu netradičně vyhodnocením vlivu na udržitelný rozvoj území. Ten náš blok bude mít zhruba 90 minut a nebudu mluvit jenom já, ale vystřídají se tady kolegové, kteří zpracovávali jednotlivé dílčí části toho vyhodnocení. Já se omlouvám, já do toho jenom malinko skočím technicky. Vy si vaše kolegy sám uvedete. Jak samozřejmě, ano. Kdyby bylo potřeba, jsem k dispozici. Dobře, díky. Takže základní obsah toho našeho vystoupení vidíte tady na tom slajdu. Já bych vás v tom prvním bloku seznámil s obsahem a strukturou a zejména metodikou posouzení vlivu na životní prostředí, protože tak, jak pokud jste už viděli ten metropolitní plán, je to dokument obsáhlý, složitě strukturovaný a pokud vyhodnocení mělo reagovat na všechny ty niance a aspekty, není ani to triviální dokument a je dobré prostě trošku pochopit nebo vstřebat tu strukturu a hlavně jako nějakým způsobem zaznamenat, jakým způsobem jsme se k těm výsledkům dostali. Čili to je první blok toho vystoupení, potom bude následovat druhý blok, který bude věnován problematice vlivu na ovzduší, vlivu na obyvatelstvo, lidské zdraví a s těmi souvisejícím vlivy hluku, protože to je jedna z těch stěžejních částí vyhodnocení vlivu na životní prostředí. Následovat bude ta zbývající část, vlastně ty hlavní závěry, posouzení vlivu na životní prostředí a na to naváže blok vyhodnocení nebo závěry vyhodnocení vlivu na evropsky významné lokality a ptačí oblasti soustavy Natura 2000. No a na úplný závěr to budou ty zbývající aspekty udržitelného rozvoje, to znamená tak, jak určuje vyhláška, i takový ten pohled, řekněme, socioekonomický a pohled ve vztahu k té nadřazené územně plánovací dokumentaci z hlediska priorit. Takže úplně na začátek, my s tím základním východiskem, nebo ten rozsah toho vyhodnocení je dán přílohou 5, vyhlášky 500, které má tyto hlavní části a víceméně od toho se vlastně odvíjí jako celý náš výklad. Čili vlastní materiální struktura té dokumentace má několik částí. Textová část má jeden svazek, který obsahuje vyhodnocení vlivu na životní prostředí podle stavebního zákona, vyhodnocení vlivu na evropské významné lokality a ptačí oblasti a vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj dle bodu C až F přílohy 5 vyhlášky 500. K tomu je poměrně velké množství textových a tabulkových příloh, které vidíte tady na tom slajdu. Já bych jenom upozornil zejména na přílohu číslo 7, která obsahuje hodnotící tabulky jednotlivých v uvozovkách záměrů, čili navrhovaných ploch a koridorů metropolitního plánu. Tato příloha existuje jenom v elektronické podobě vzhledem ke své obsáhlosti. Záhy pochopíte proč. Čili toto byly tabulkové a textové přílohy. Vlastně výkresová část obsahuje sadu výkresů v měřítku 1:25,000, která podchycuje všechny hlavní aspekty hodnocení vlivu na životní prostředí a vedle toho samozřejmě ještě je doplněna celou řadou grafických schémat, o kterých si také za chvíli něco povíme. Východiskem vyhodnocení vlivu na životní prostředí, kromě těch obecných požadavků vyplývajících ze zákona a z judikátů Nejvyššího správního soudu, byly samozřejmě požadavky, které příslušný orgán uvedl k návrhu zadání nebo uplatnil v návrhu zadání územního plánu hlavního města Prahy. Samozřejmě hlavní město Praha je tím největším specifikem, které ten přístup nutně muselo ovlivnit a samozřejmě i inovativní přístup projektanta tak vlastnímu řešení územního plánu. Pokud jde o takovéto základní metodické východisko, vycházeli jsme z metodického doporučení MŽP pro vyhodnocení vlivu
politiky územního rozvoje a zásad územního rozvoje, samozřejmě upravené a modifikované podobě na potřeby územního plánu. Tady už vidíme tu strukturu posouzení vlivu na životní prostředí, tak jak ji definuje příloha stavebního zákona. A v podstatě je potřeba si uvědomit nebo všimnout si těch barevných čar, které tam jsou. Ta červená přerušovaná čára rozděluje vlastně to posouzení na tři základní oddíly, na část analytickou, na část hodnotící a pak na závěry, které zejména návrh opatření pro minimalizaci vlivu. Ta čerchovaná modrá čára se týká zejména té analytické části a v podstatě rozděluje nám tu analytickou část na tu otázku takovou, řekněme, obecně koncepční, což je ta problém nebo definice referenčního rámce cílu ochrany životního prostředí, a na tu část čistě analytickou, kde jsou popisovány a dokladován vlastně stav složek životního prostředí na území hlavního města Prahy. Čili v podstatě to je to, co jsem řekl, vidíte tady na tom slajdu. Z hlediska toho posouzení, to posouzení proběhlo ve dvou fázích. Ta první byla realizována v druhém pololetí roku 2015, byla taková ta první nultá nebo první verze metropolitního plánu, a druhá fáze, to je to, co teď je zveřejněno a to, co projednáváme, která byla zpracována v období od října loňského roku zhruba do února roku 2018. Je logické, že v podstatě už z toho vyplývá, že jsme postupovali teda metodou ex ante, čili byli jsme v obou těch fázích ve velmi úzkém kontaktu s projektantem, konzultovali jsme jednotlivé návrhy, vyjadřovali jsme se ad hoc k určitým dílčím návrhům, občas jsme se i nepohodli nebo řekněme dostali do sporu, nicméně nakonec věřím, že jsme našli obou straně prostě přijatelné závěry. Takže tolik k tomu, pokud je o tu analytickou část, ta v té strategické oseči, to znamená to, co bylo po vaší straně vlevo od té čerchované modré čáry, má za úkol vyhodnotit koncepční a strategické dokumenty zpracované na úrovni České republiky nebo hlavního města Prahy a identifikovat v nich cíle ochrany životního prostředí, zejména nebo hlavně a především ty, které jsou nějakým způsobem dosažitelné nebo alespoň z části k tomu mohou přispět nástroje územního plánování. To je, prosím vás, strašně důležitá věc, protože i samozřejmě těch cílů je mnoho, ale územní plán nemá jiné nástroje, než ty, kterému svěřuje stavební zákon. A stejně tak i navazující nástroje typu rozhodování o území. Složková osa je už poněkud, řekněme, jednodušší, nebo řekněme logičtější, popisem vývoje a současného stavu složek životního prostředí, včetně určité extrapolace bez uplatnění koncepce metropolitního plánu, to je v kapitole 3, a následně obsahuje hlavní charakteristiky a problémy, které mohou být uplatněním metropolitního plánu ovlivněny, což jsou zase vstupní podklady pro posouzení kumulativních a synergických vlivů, takzvaná prostorová složková analýza. Ještě tyto termíny zazní a něco si o nich řekneme. Ta analytická část je zpracována v tom, řekněme, standardním členění, tak aby podchycovala všechny aspekty, které ukládá příloha stavebního zákona, a je dokumentována, jak už zde bylo řečeno, textovou částí výkresy a grafickými schématy, které si některé v průběhu toho výkladu ukážeme. Velmi, velmi důležitá věc, před kterým jsme stáli, bylo nějakým způsobem při té analýze stavu životního prostředí na území Prahy nějakým způsobem to území vnitřně diferencovat. Takže s ohledem na rozsah a na měřítko použili jsme gridovou analýzu, kdy územní jednotka byl šestiúhelník o hraně 100 metrů, takzvaná, říkali jsme tomu, normalizovaná územní jednotka, a jejím výstupem jsou grafická schémata, která dokumentují jednak stav území, takový, jaký byl v době, kdy jsme ho posuzovali, a některá z nich posléze
i změnu, nebo jsme podchytili určité trendy a vývoje v tom uplynulém období. Tyto schémata mají, vždycky jsou zpracována ve třech mutacích, zejména z důvodu přehlednosti. Se týká transformačních a rozvojových ploch vymezených metropolitním plánem, druhé dopravní a technické infrastruktury a třetí vyjadřuje rozdíl vymezení zastavitelného území podle metropolitního plánu a podle platného územního plánu hlavního města Prahy. Samozřejmě toto porovnání je potřeba brát, nebo ty jeho závěry s velkou rezervou, protože oba tyto dokumenty přistupovaly s naprosto odlišnou metodikou k jeho vymezení, takže ty výsledky nelze zcela mechanicky porovnávat jenom přes nějaká čísla nebo banální srovnání. Pokud jde o tu složkovou analýzu, tak na základě těchto, řekněme, monotematických analýz zpracovaných formou té gridové analýzy, jsme chtěli dospět k nějakým podkladům pro vyhodnocení kumulativních a synergických vlivů. Na základě toho vznikla schémata, kde vlastně může k těm kumulativním a synergickým vlivům docházet. To znamená, může to být v oblasti vysoké koncentrace environmentálních hodnot, vysoké koncentrace krajinných nebo kulturně historických hodnot, nadlimitní zátěže obyvatelstva, případně vysoké intenzity dosavadního využití území. Tato schémata jsou zpracovány pak už jen ve mutacích pro transformační a rozvojové plochy a dopravní a technickou infrastrukturu a následně se promítají do výkresu A6, toto 25-tisícového. Tady vidíte jedno z těch schémat, teda vyjadřuje přírodní potenciál území. Samozřejmě čím tmavší jsou ty plochy, tak tím ten potenciál je větší. V podstatě jde o to, že ten odstín vyjadřuje procentuální zastoupení určitých přírodních hodnot typu zvláště chráněných území, biocenter, úses a dalších věcí v rámci té normalizované územní jednotky. Toto je pak detail, abyste viděli, že opravdu ty jednotlivé gridy, ty plástve, opravdu jsou diferencované poměrně a škálované poměrně podrobně. Vlastní hodnotící část, a teď se dostáváme k té příloze 7, k těm hodnotícím tabulkám. Tady vidíte, kolik stránek ty hodnotící tabulky mají. Jenom pro vymezené lokality a plochy podle struktury je to skoro 4,5 tisíce stránek. Další 2 tisíce stránek jsou i hodnocení záměrů dopravní a technické infrastruktury. Takže z tohohle důvodu to je ten důvod, proč tato příloha je jenom v elektronické podobě. Ta struktura tabulek, tu vidíte tady na tom slajdu, snažili jsme se do ní prostě shrnout, nebo respektive naplnit ten požadavek, který standardně uplatňují příslušné orgány při posuzování na posuzování územně plánovacích dokumentací, aby bylo k dispozici vyjádření ke každé vymezené ploše z hlediska přijatelnosti jejího vymezení v územním plánu a za jakých podmínek to je, či není, to není přijatelné. Čili toto je základní struktura. Potom to vlastní hodnocení, k tomu byla použita standardní semikvantitativní škála od -2 do +2 a v souladu i zase s požadavky přílohy zákona jsme uplatňovali časové rozlišení vlivu, potom dle typu na primární a sekundární neboli vyvolané a samozřejmě pokud jde o kumulativní synergické vlivy, jednak ty složkové a prostorové. Tady už vidíte v tomhletom schématu, jak vlastně ty hodnotící tabulky, nebo jak ty závěry hodnotících tabulek vznikaly. V podstatě šlo o to, že prvním vstupem byla ta gridová schémata, druhým vstupem byla data metropolitního plánu, ta návrhová, která byla v rámci GIS analýzy konfrontována s referenční hladinou těch
říkejme tomu, environmentálních limitů, jako jsou ochranná pásma vodních zdrojů, chráněná území přírody, dobývací prostory a tak dále a tak dále. A na základě těchto analýz a následného expertního odhadu byly zpracovány tyto tabulky. Samozřejmě probíhalo to automaticky a teprve s následným expertním odhadem, čili tady vidíte takovou jenom jako tu první ukázku, jakým způsobem jsme se dobírali k těm závěrům pro ty jednotlivé plochy vymezené územním plánem. Tady už vidíme, tady se podíváme na tu hodnotící tabulku podrobněji, čili vidíte sami, že první část, ty základní údaje obsahují i tu identifikaci každé té stavby nebo plochy, pro kterou je vymezena, a její základní údaje, zejména prostorové a dotčené městské části či katastrální území. V druhé části pak jsou uvedeny lokality, do kterých v tomto případě třeba ta stavba nebo ta trasa dopravní nebo plocha dopravní infrastruktury zasahuje. V tom třetím oddíle jsou shrnuty velmi heslovitě hodnoty, charakteristiky, hodnoty a limity toho dotčeného území, vůči kterým pak je ten záměr posuzován. Čili to je zhruba těchto deset oddílů. A následně v té závěrečné části pak je zpracováno vyhodnocení vlivu, kde je důležitý zejména teda to kvantitativní hodnocení, které v případě, že je ambivalentní, což třeba u toho ovzduší a hluku bývá, je vyjádřeno lomítkem, a jinak prostě každá ta část prostě má nějaké svoje verbální hodnocení s informací, jestli jde o přechodný nebo trvalý vliv, případně o primární či sekundární. Pokud je o to hodnocení z hlediska přesahu na území Středočeského kraje, tak samozřejmě tam byla zdrojem, nebo samozřejmě měli jsme k dispozici zásady územního rozvoje Prahy ve znění aktualizace číslo 1 a první a druhou aktualizaci zásad územního rozvoje Středočeského kraje. Pokud je o kumulativní a synergické vlivy hodnotící tabulky ve spojení se záměry a zlokalizovanými v jeho nejbližším okolí byly podkladem nebo vstupem do té prostorové analýzy. Dalším vstupem byly závěry rozptylové a akustické studie, o kterých tady bude řeč za chvilku. A na základě toho vlastně vzniklo těch pět oblastí možného výskytu kumulativních a synergických vlivů. Pro tu prostorovou analýzu identifikace oblastí se zvýšenou koncentrací navrhovaných transformačních a rozvojových ploch a ploch dopravní a technické infrastruktury byla použita obdobná gridová analýza, ovšem právě abychom podchytili co nejvíc těch záměrů, použili jsme tady hranu té normalizované územní jednotky 250 metrů, která umožňuje podchycení záměru do vzdálenosti 400 až 500 metrů. Tady pak už vidíme to gridové schéma oblastí k možného vzniku kumulativních a synergických vlivů z důvodu významné prostorové koncentrace záměru. Přičemž do této analýzy vstupovaly pouze ty záměry, které mají nějakým způsobem významný dopad na území a na složky životního prostředí. Čili to znamená, kromě veškerých transformačních a rozvojových ploch, to byly zejména záměry dopravní infrastruktury, a v případě technické infrastruktury to byla zejména elektroenergetika a odpadové hospodářství. Ta základní úvaha o těch provazbách kumulativních a synergických vlivů vlastně se odvíjela od této tabulky, kde vlastně vidíte ty barvou vyjádřené ty souvztažnosti v těch jednotlivých stavů, či logicky ovzduší a hluk ovlivňují společně obyvatelstvo, krajina a kulturně historické hodnoty se samozřejmě projevují v obraze krajiny a složky životního prostředí, jako je voda, zemědělská půda, lesní půda, horninové prostředí, biodiverzita. Samozřejmě jedna složka ovlivňuje druhou. Pokud jednu bych významně narušil, nutně se mi to nějakým způsobem objeví i v těch dalších. Čili tady pak vidíte ty typy těch jednotlivých schémat, které vlastně dali podklad pro to hodnocení kumulativních a synergických vlivů. Čili prostorová koncentrace, výskyt environmentálních hodnot, výskyt krajinných hodnot, oblasti intenzivně využívané v současnosti,
místnosti a nadlimitně zatížené oblasti z hlediska ovzduší a hluku. Ty čísla v závorce udávají vlastně počet těch oblastí, kolik jich bylo v rámci každé té analýzy vymezeno. Každá z těchto oblastí naposledy byla charakterizována prostřednictvím lokalit, které do ní zasahují a jejich základních charakteristik, přičemž v těch posledních dvou sloupcích jsou uvedeny hodnoty, ať jednak kvantitativní a jednak procentuální, do jaké míry ta lokalita daná do dané oblasti zasahuje. Druhou přílohou je vlastně hodnotící tabulka kumulativních a synergických vlivů dle oblastí. Tady se sešly vlastně z těch hodnotících tabulek v příloze číslo 7 se sešly všech hodnocení všech záměrů, které zasahovaly do té vymezené oblasti a ty červeně vybarvené buňky nám indikují určitě prostě významnost těch vlivů, které jsou přijaté. Posledním tématem, kde jsme uvažovali o vzniku kumulativních a synergických vlivů, byla prostorová interakce jednak ve zastavitelných lokalit s nezastavitelnými přírodními, případně rekreačními lokalitami. To je tady vidět tato tabulka, kde zase je vyjádřeno, do jaké míry je ta která nezastavitelná přírodní, čili rekreační lokalita obklopena zastavitelnými plochami jako indikátor potenciálního vlivu. Tady už vidíme legendu toho velkého výkresu kumulativních a synergických vlivů, do kterého se vlastně přenášely ty oblasti, které jsme vymezili s možným výskytem, nebo s teoretickým výskytem kumulativních a synergických vlivů. Dále tam byly přeneseny všechny identifikace potenciálně významných vlivů z toho složkového hodnocení. No a na základě výsledné expertní úvahy, tam, kde jsme identifikovali významná rizika, ta jsou vyznačena tím černým vykřičníkem. Pro ukázku, toto je tedy výřez z výkresu kumulativních a synergických vlivů, či toto je ta oblast zejména toho Dránského údolí v kontextu zejména pražského silničního okruhu, kde jsme identifikovali ty kumulativní a synergické vlivy jako významné. Ta hodnotící tabulka pak vypadá velmi podobně, respektive je to ta závěrečná část celé té hodnotící tabulky, ty závěrečné oddíly jsou věnovány kumulativním a synergickým vlivům. No a tou pointou je potom závěr té tabulky, kde je určitý komentář shrnující a určitý obecný návrh opatření, jakým způsobem ty zjištěné vlivy minimalizovat. Pokud jde o varianty, tak metropolitní plán je zpracován invariantní a jako takový je posuzován. Pokud jde o varianty pražského silničního okruhu, což samozřejmě je velmi živé téma poměrně už dlouhou dobu, tak tyto varianty byly posouzeny v rámci aktualizace číslo 1 zásad územního rozvoje hlavního města Prahy a současně i v rámci aktualizace zásad územního rozvoje Středočeského kraje. Čili v souladu s ustanovením paragrafu 10b odstavec 3 jsme převzali tyto závěry a posuzuje a dokumentace tyto závěry tedy přebírá a respektuje a v souladu tedy s metropolitním plánem posuzuje pouze tuto doporučenou variantu. Součástí toho posouzení pak je samozřejmě návrh určitých opatření a závěrů. Ta opatření se generují vlastně v takových třech úrovních. Tou nejnižší úrovní jsou ta opatření uvedená v těch hodnotících tabulkách, které jsme viděli před chvílí a následně podle charakteru a četnosti v té kapitole 8 pak jsou strukturována na opatření koncepční, prostorová a projektová. Na základě, řekněme, podoby a četnosti těch výskytů pak rozdělujeme opatření společná, čili například pro silniční stavby jedno opatření specifická, která je pro jednotlivé lokality nebo plochy nebo záměry dopravní a technické infrastruktury. A tato kapitola 8 pak je podkladem pro kapitolu 11, což je taková pointa, které se za chvilku ještě dostaneme, ale abychom prošli celou tu osnovu, tak pokud jde o zpracování cílů životního prostředí, tak na základě vymezení takzvané sady referenčních cílů, což byla ta kapitola 2, bylo provedeno tabulární hodnocení, které identifikovalo způsob zohlednění určitého cíle v konkrétní prioritě nebo prioritách.
metropolitního plánu. Monitoring stavu životního prostředí, tady zastáváme názor, že nemá cenu vymýšlet jako nějaké nové ukazatele, které do dneška nikdo nesleduje a museli by se nějakým způsobem složitě zavádět a testovat nebo na ně dokonce vznikat nové objekt struktury. Takže předpokládáme, že k tomu sledování jaksi slouží databáze územně analytických podkladů hlavního města Prahy, databáze orgánů územního plánování, Ministerstva životního prostředí a ostatních ústředních úřadů, přičemž základní vazbou je ta přímá vazba na dostupnost údajů pro orgány územního plánování. S tím, že v rámci základem toho územní plánování a sledování stavu území je ustanovení paragrafu 19 a paragrafu 28 stavebního zákona. A teď se dostáváme vlastně k tomu závěru toho prvního bloku požadavky na rozhodování v území. Podkladem, jak už jsem řekl, je kapitola 8. Musí jít o opatření, z té kapitoly 8 jsou vybírána opatření, která ze zcela nebo z části aspoň uplatnit prostřednictvím nástrojů územního plánování. Došlo v rámci toho k úpravě dikce do podoby výroku, tak aby bylo případně možno zapracovat do výrokové části metropolitního plánu a samozřejmě to opatření bylo zdůvodněno. Jak tato opatření vypadají konkrétně, si řekneme v dalším bloku, ale já bych teď klesl hlasem a poprosil bych kolegy z ATEMu, aby v pořadí, aby odprezentovali závěry akustické studie, rozptylové studie a závěry posouzení vlivu na veřejné zdraví. Takže toto prozatím ode mě všechno. Děkuji za pozornost. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Já bych chtěl za zpracovatelský tým představit výsledky akustické studie. V podstatě hlavním cílem této studie bylo posouzení a vyhodnocení předpokládaného vlivu rozvoje dopravy na akustickou situaci v hlavním městě v souvislosti s nově navrženým metropolitním plánem. Jelikož stávající platná legislativa neumožňuje v podstatě nebo neřeší hlukový limit v území při spolupůsobení více zdrojů dopravy, musely být následné výpočty a analýzy prováděny separátně pro jednotlivé druhy dopravy. Dále pak pro celkovou akustickou situaci byly vyhodnoceny kumulativní vlivy hluku. Chtěl bych upozornit, že vlastně tato akustická studie má charakter strategického dokumentu a mělo by se s ním takto nakládat, jelikož slouží k primárnímu posouzení jednotlivých lokalit a měl by být brán v potaz tento dokument v rámci rozhodovacího procesu. Posuzovali jsme tři stavy, stávající akustickou situaci v hlavním městě Praze, naplnění nového metropolitního plánu a naplnění platného územního plánu. Byly posuzovány prakticky všechny zdroje hluku z dopravy v hlavním městě, tedy silniční doprava, včetně provozu autobusů MHD, tramvajová doprava, železniční doprava a letecká doprava. Vyhodnocení probíhalo pomocí hodnotících ukazatelů ekvivalentní hladiny akustického tlaku v denní a noční době a pro potřeby zdravotních rizik byl vyhodnocen také celodenní ukazatel LDN. Na této tabulce můžeme vidět vlastně použité hygienické limity hluku dle platného nařízení vlády číslo 258. Z důvodu objektivního porovnání vyhodnocení metropolitního a územního plánu bylo přistoupeno, že k vyhodnocení akustické situace, že jsme nepoužili limit staré hlukové zátěže. A tímto jsou tedy výsledky na straně bezpečnosti. Vlastně hlavním výstupem akustické studie jsou mapy hlukových pásem a mapy nadlimitně ovlivněných obytných ploch, které představím následně. Dále byly počítány rozdílové hlukové mapy, vlastně dělali jsme rozdíl mezi metropolitním plánem a platným územním plánem a dále byly výstupem tabulární
tabulky s počty obytných ploch a obyvatel v jednotlivých 5 decibelových pásmech. Jako hlavní výstup další byly tabulky z jednotlivých lokalit, kde byly uvedeny počty nadlimitně ovlivněných obyvatel a podíly obytných ploch. Zde je vidět vlastně mapa celkové akustické situace v noční době při naplnění metropolitního plánu. Dole je vlastně výřez. Všechny tyto mapy jsou k dispozici nebo jsou přílohou akustické studie, která je k dispozici na webových stránkách pořizovatele. Tyto mapy jsou prezentovány pro vlastně stav metropolitního plánu. Tak, tato mapa již ukazuje v podstatě obytné plochy, kde se dá předpokládat nadlimitně zatížené obyvatelstvo. To je v podstatě ta červená barva. Chtěl bych upozornit, že jsme nepočítali se starou hlukovou zátěží, tedy tyto plochy jsou uvedeny na straně bezpečnosti. Tato mapa rozdílová porovnává vlastně dopravu v metropolitním plánu a naplnění územního plánu. Dole je v podstatě vidět nějaký výřez břevnovské radiály, jak je to v jednotlivých plánech rozdílné. Tato mapa v podstatě je také rozdílová, obdobná, ale už ukazuje pouze nadlimitně ovlivněné plochy. Zelená barva značí vlastně úbytek nadlimitně ovlivněných ploch oproti územnímu plánu, červená nárůst nadlimitně ovlivněných ploch. Dalším výstupem byly v podstatě grafy nebo i tabulky hlukových pásem po 5 decibel, kde se srovnával platný územní plán a návrh metropolitního plánu. Na grafu nahoře můžete vlastně vidět nějaký rozdíl v jednotlivých pásmech. To je dáno především rozdílnou celkovou výměrou obytných ploch. Pokud vezmeme podíl celkových ploch ovlivněných hlukem z dopravy na celém území hlavního města Prahy, tak dá se říct, že oba plány jsou srovnatelné. Dalším výstupem jsou počty nadlimitně ovlivněných obyvatel a nadlimitně ovlivněné obytné plochy podle jednotlivých zdrojů hluku. A také za jako kumulace celková akustická situace. Jelikož metropolitní plán v podstatě pracuje jako s hlavní jednotkou s lokalitou, tak byly vyhodnoceny lokality podrobněji zvlášť. Tato tabulka ukazuje počty nadlimitně ovlivněných obyvatel a podíl obytných ovlivněných ploch. A je to seřazené dle počtu nadlimitně ovlivněných obyvatel. Jak je vidět, nejhůře vychází transformační lokalita Nové Bubny, která je v podstatě tady detailně zobrazená. To je dáno především, že se v území nachází 3 zdroje dopravy, nebo 3 zdroje hluku z dopravy, tramvajová doprava, železniční doprava a silniční doprava. V porovnání s platným územním plánem na obrázku vpravo, tak vidíme, že ten rozdíl není zas tak velký. Pokud dojedeme nejvíce ovlivněné lokality dle druhu dopravy, tak ze silniční dopravy vychází nejhůře sídliště Jižní město, pak transformační lokalita Nové Bubny, sídliště Prosek, další transformační lokalita Smíchovské nádraží a další.
Ze železniční dopravy jsou to transformační lokality Nové Bubny, Nová Harfa, Kolbenova a v Korytech. Vezmeme-li v úvahu tramvajovou dopravu, tak opět se nám tam nachází Nové Bubny, sídliště Jižní město, transformační lokalita Smíchovské nádraží a další. Z letecké dopravy jsou to výstaviště Letňany, Suchdol, Nebušice, sídliště Prosek a Lysolaje. To jsou v podstatě lokality, které jsou primárně určeny k detailnějšímu zpracování a akustická studie v podstatě na ně upozorňuje. Jak bylo z vyhodnocení akustické studie patrné, nejvýznačnějším zdrojem hluku je automobilová doprava. Akustická studie je strategický dokument a měl by sloužit vlastně primárně k identifikaci a lokalizaci problematických míst a vlastně v budoucnu, ve výhledovém stavu, by se jednotlivé lokality měly detailně akusticky posoudit. Při využití vhodných protihlukových opatření, která jsou v obecné rovině součástí akustické studie. Z hlediska dopravní infrastruktury bude mít zásadní význam pro snížení hlukové zátěže, zejména teda v centrální části města, dobudování městského okruhu a zbývajících částí silničního okruhu kolem Prahy. A já vám děkuji za pozornost. Dobrý den, jmenuji Jan Karel a reprezentoval bych další dvě části minulých výpočtů, to znamená rozprovou studii a hodnocení vlivu na veřejné zdraví, respektive hodnocení zdravotních rizik. Co se týče rozptylové studie, obdobně jako u studie akustické, byly posuzovány tedy dva základní výhledové stavy, a to je návrh podle metropolitního plánu a tedy platný územní plán. Pro srovnání se stávajícím stavem kvality ovzduší byl tedy ještě přidán současný stav. Ten výpočet vychází jedna pochopitelně z prognózních dat dopravních, demografických a tak dále, z dat o současném stavu zdrojů znečištění. Poměrně podstatnou roli hrají data o prognóze obměny vozidel, prognóze obměny kotelního fondu. Výpočtový rok byl 2050, takže pochopitelně ta obměna tam hraje poměrně velkou roli. Co se týče látek, hodnoceny byly čtyři látky, které se považovat za reprezentativní pro prakticky všechny ty aspekty navrhovaného řešení území, doprava, zástavba a tak dále. A to oxid dusičitý, suspendované částice PM2,5 a PM10 a benzoapiren. Tady je tabulka, vlastně přehled zdrojů znečištění, které byly zahrnuty do výpočtu. Je vidět, že výpočet šel do poměrně značného detailu, byly tam jednotlivé křižovatky, samostatně jednotlivé autobusová nádraží a podobně. Ten důvod, proč jsme se to mohli dovolit, je vlastně ten, že Praha má poměrně velkou historii modelování kvality ovzduší a ta datová základna stávající je poměrně bohatá, takže se na ní dá potom dobře stavět. Na následujících třech slidech jsou vidět prezentace těch modelovaných zdrojů emisí. Ten horní obrázek ukazuje rozmístění bodových stacionárních zdrojů, to znamená velké průmyslové energetické provozy. Jednoznačně nejvýznamnějším zdrojem z hlediska celkového množství emisí je cementárna v Radotíně, na druhém místě teplárna Malešice a tak dále. Tam lze zmínit ten aspekt, že vlastně pro průmyslové zdroje, kde nemáme data o předpokládaném stavu v roce 2050, tak byly použity data o stavu současném. Tam se jakoby nemodeluje ta obměna jako třeba u dopravy nebo lokálního spalování. Dolní obrázek ukazuje rozložení emisí z plošných zdrojů, to je lokální vytápění, menší, méně významné zdroje, které nebyly modelovány bodově. Další dvě mapky ukazují rozložení emisí z liniových zdrojů, to je přesně řečeno rozložení intenzity dopravy, které korelují teda potom s těmi emisemi. Ten větší obrázek je celkový počet vozidel, ten menší obrázek je
Nákladní doprava, je vidět ta diference, kdy ta nákladní doprava se pohybuje po těch více kapacitních komunikacích, ten celký počet, kde tady dominuje osobní doprava, tak pochopitelně zatěžuje i ten vnitřní prostor města. Nezanedbatelným aspektem, jak potom bude vidět dále, je takzvaná prašnost volných ploch, která se projevuje pouze u dvou látek, a to částic PM10 a částic PM2,5, a je to prostě prach zvířený větrem a podobně, například z polí, ale i třeba v průmyslových areálech a v dalších obdobných lokalitách, z parkovišť velkých a tak. Dolní slide potom ukazuje vlastně porovnání produkce emisí, než je vidět relativní význam těch jednotlivých skupin. U částic dominují ty dvě skupiny, které jsem teď zmiňoval, to znamená automobilová doprava a právě ta prašnost volných ploch. Význam stacionárních zdrojů, ať už bodových nebo lokálního spalování, je minimální. U lokálního spalování vzhledem k obměně kotelního fondu, kde prakticky je vymístěno v té prognoze, jsou vymístěna tuhá paliva. Bodové zdroje už dneska mají takové místní parametry, že jejich vliv je zanedbatelný už v podstatě dneska. U benzoapyrenu, kde pochopitelně není ta prašnost, tak tam má rozhodující podíl v té prognoze doprava, což je poměrně významný rozdíl proti současnému stavu, jak potom ukážu, u oxidu dusičitého to doprava a stacionární zdroje zhruba na půl. Teď bude následovat série několika, přesně řečeno 16 výkresů, vždycky 4 výkresy pro každou látku, na nichž bude ukázán vždycky současný stav, platný územní plán, metropolitní plán a rozdílová mapa mezi platným územním plánem a metropolitním plánem, která vlastně ukazuje vlivy toho navrhovaného řešení. Tak na prvním slajdu je vidět oxid dusičitý, kde je vidět, že vlastně takhle limit je 40 mikrogramů, takže je vidět, že lokálně je limit v Praze překračován. V tom širším centru se pohybují hodnoty zhruba na 75% limitu. Tak, tohle to je výhled podle platného územního plánu a tady je vidět, že všechno je najednou teda v pořádku a zelený. To není nějaká falzifikace té mapy, ta mapa je ve stejné legendě, skutečně jako vlivem vlastně modelované obměny vozidel do roku 2050 a vlivem obměny kotlů do roku 2050, vlastně ty emise takhle jako dramaticky spadnou a tím spadnou i ty místní příspěvky. Zůstávají vlastně potom výrazné dva zdroje, které v tom modelovém počtu zůstávají hlavně proto, že pro ně nemodelujeme tu obměnu. Jeden z nich je letiště, druhý z nich je cementárna Radotín. Stav podle metropolitního plánu se od toho stavu podle územního plánu prakticky neliší. Tou modrou čárou jsou vykresleny nadlimitní koncentrace a jsou to právě tyto dva zdroje. Přičemž v případě letiště ten prostor nadlimitní koncentrací je v podstatě jinou prostoru toho letiště. Tady je potom vidět rozdílová hodnota, tady pochopitelně výpočtově nějaké rozdíly mezi těmi dvěma plány jsou, ale ty hodnoty, jak jste viděli, ty obrázky byly skoro stejné, ty hodnoty jsou v porovnání s tím celkem, s tou celkovou úrovní znečištění poměrně málo významné. Možná bych zmínil výrazněji, jak se projevuje třeba odlišné řešení městského okruhu, kde je další tunelový úsek, takže nižší koncentrace, naopak odlišné řešení Břevnovské, radiály a tak dále, ty rozdíly, ale proti tomu celkovému stavu a proti místním limitům jsou prakticky, ty plány jsou prakticky srovnatelné. V případě suspendovaných částic PM10 ten stav je poněkud odlišný, důvodem je takzvaná resuspenze nebo též sekundární prašnost, to je prostě prach zvířený, ať už vozidly nebo i prostě zase z těch polí a tak dále, kde na stávajícím stavu ty vyšší hodnoty se nám více koncentrují podél kapacitních komunikací, kde právě se počítá větší podíl zvířeného prachu, je vázaná nákladní dopravu a vlastně zvláště potom na kombinaci vysoká rychlost plus nákladní doprava, takže tam potom vystupují ty kapacitní komunikace, nadlimitní hodnoty jsou vidět zcela lokálně při křižovatkách nebo prostě podél těch bezprostřední blízkosti těch silnic, jinak ty hodnoty jsou zase kolem 75% limitu v tom, řekněme, nejvíce zatíženém území, což je tady zhruba taková ta
první okrová barva na 30 mikrogramů je 75% limitu. V případě výhledu, jak jsem zmiňoval, tím, že tam máme tu resuspenzi, která vlastně není dotčena obměnou vozidel, protože auto práší pořád, ať už jezdí na cokoliv, tak tam podstatná část, nebo určitá část toho znečištění zůstává a koncentruje se tady podle těch kapacitních komunikací, nicméně v žádném místě nespůsobuje překročení limitu. S jedinou zcela lokální výjimkou, a to je křižovatka dálnice D8 a silničního okruhu, kde ale to pásmo překročení skutečně soustředilo do prostoru té křižovatky a ještě navíc je to dáno tím, že k tomu přistupuje ještě prašnost teda z těch okolních zemědělských ploch. Druhým místem s překročením limitu je lom z Braslav, který zase nemá modelovanou obměnu, takže vlastně je tam pořád zahrnutý jakoby aktivní lom a v prostoru toho lomu tady bylo vypočteno nadlimitní pásmo. Jinak zase je vidět, že ty hodnoty v bezprostředním okolí těch komunikací se pohybují zhruba kolem 50 a více procent limitu. Tady vidíme metropolitní plán, ty hodnoty jsou mírně odlišné, za chvíli si ukážeme proč. Jsou tedy mírně odlišné ve smyslu, že jsou mírně vyšší. Ty rozdíly nejsou dány dopravou ani stacionárními zdroji a podobně. Jedná se čistě o rozdíly v prašnosti ze zemědělských ploch a je to v podstatě, dá se říct, spíš jako výpočtová záležitost z důvodu odlišného pojetí těch dvou plánů, že tam, kde platný územní plán vykresluje konkrétní plochy zeleně na těch polích, které by se tady měly nějakým způsobem jaksi vysázet, otázka, jestli se vysází nebo ne, ale my modelujeme stav podle územního plánu a tam ty zelené plochy nakreslené jsou, tak metropolitní plán tomu nechává větší volnost, nechává tam vlastně zemědělskou plochu s tím, že tam je vlastně doprovodný komentář, že je možné na těch plochách realizovat nějaké výsadby, ale výpočtově nám to pořád zůstává jako pole, proto tam ty rozdíly jsou, jinak jsou rozdíly mezi těmi dvěma plány prakticky zase zanedbatelné. Jemné částice PM2,5 jsou takovou kombinací obou těch předchozích stavů, kde projevuje se na nich ta resuspenze, tedy ta prašnost, ale daleko méně než na těch částicích hrubších, na těch PM10, takže vlastně to pole vypadá tak jakoby napůl jako ten oxid dusičitý a napůl jako ty PM10. Platný emisní limit je 25 mikrogramů a v Praze není překročen, nicméně chystá se jeho zpřísnění na 20 mikrogramů od roku 2020, ten už by byl v Praze jako zcela lokálně překročen. V té prognoze do roku 2050 je ovšem opět modelován poměrně výrazný pokles daný tedy tou obměnou vozidel s tím, že nadlimitní pásmo tady zůstává jedno a to je uvnitř lomu z Braslav. Oba modely jsou si velice obdobné, tady zase vidíme trošku roztažené ty plochy tam, kde tady zůstává ta zemědělská půda, co se týče ostatních zdrojů, ty hodnoty jsou velice podobné. Tady je vidět výkres, všiml bych si hodnot, které jsou i v tom maximu, je rozdíl 1 mikrogram, jo, takže to jsou skutečně jako nevýznamné rozdíly. Tak, poslední látku je benzoapiren, který se vyznačuje tím, že současným dominantním zdrojem emisí není doprava, ale lokální vytápění. Proto ta mapa vypadá tak, jak vypadá pro ten současný stav, kde jsou poměrně výrazně potlačeny i ty nejhlavnější tahy, byť tady se tam trochu projevují. A naopak vidíme po okrajích Prahy takové významné, výrazné fleky tam, kde pořád ještě přetrvává v nějaký podíl lokálního vytápění tuhými palivy nebo dřevem, které je poměrně významným zdrojem benzoapirenu. A to jsou takové ty po všech okrajích města a ty nejvyšší hodnoty jsou všude, kde jsou ty nejvyšší hodnoty, tak to jsou nadlimitní. Limit pro benzoapiren je poměrně přísný, 1 nanogram a reálně prostě v části Prahy v současné době překračován. Ve výhledu 2050 se situace dramaticky změní, protože jednak se počítá s vymístěním tuhých paliv a plyn, benzoapiren, spalování zemního plynu benzoapiren vůbec neemituje, to skutečně jenom z těch tuhých paliv a dřeva, případně biomasy.
Takže hlavním zdrojem se nám stává doprava, která ale má podstatně menší podíl na emisní zátěži než ty lokální vytápění a ještě jsme v tom roce 2010, kde se počítá, 2050, kde se počítá ta obměna, takže ty hodnoty výrazně spadnou. Jsou v celém území podlimitní a to i u těch nejzatíženějších komunikací, protože prostě doprava je menšinovým zdrojem emisí benzo a perenu. Obě mapy se téměř neličí, rozdíly jsou zanedbatelné, víceméně výpočtové. Tady vidíme vlastně tabelární zpracování formou jaksi počtu dotčených obyvatel v pásmech koncentrací. To je poměrně významné z toho důvodu, že vlastně, když vidíme ty rozdílové mapy, tak tam prostě někde jsou jako vidět poměrně jako značné rozdíly, oni se vesměs realizují mimo obytnou zástavbu, takže rozdíly potom v dopadech na obyvatelstvo jsou poměrně málo významné. A to pak bude vidět i na zdravotních rizikách. Z hlediska dopadu na obyvatele ty dva územní plány, to územní plán, metropolitní plán, jsou velice obdobné. Pokud bych shrnul překročení emisních limitů, tak u oxidu dusičitého je to letiště uvnitř prostoru letiště a okolí cementárny v Radotíně, kde tedy máme dotčenou i okolní zástavbu. Nicméně je nutno brát v úvahu skutečnost, že emise z té cementárny byly modelovány tak, jak jsou teď, protože nemáme prognozní data pro cementárnu. Takže je tam logický předpoklad, že podobně jako se zlepší všechny ostatní technologie, tak by se mohla zlepšovat i technologie tady výroby cementu, případně třeba ta cementárna tam ani v té době nebude, v roce 2050. Takže tam je to vázané nějaké opatření k ochraně obyvatel, co na tom jsou vyjmenována. Co se týče částic, jednu lokalitu je kamenolom Zvraslav, opět prostor lomu a bezprostřední okolí, kde tady nemám napsaný, ale jsou tam překročený v tom lomu i koncentrace PM2,5, respektive jejich limit. Druhou lokalitu je křižovatka D8 a silničního okruhu, kde k tomu přistupují jednak emisní příspěvky prachu zemědělských ploch a ze skládky. Takže dohromady tam je to takový typický kumulativní vliv více zdrojů na jednom místě, ale to pásmo překročení je lokalizováno do prostoru té křižovatky, nezasahuje obytnou zástavbu ani stávající, ani plánovanou. Takže to asi tak k tomu všechno. Tak. Děkuji. Tak, já bych hned navázal hodnocení vlivu na veřejné zdraví. Někdy se taky říká hodnocení vlivu zdravotních rizik, i když to není úplně totéž. Hodnocení vlivu na zdraví má dvě části. První část je hodnocení podle tzv. Referenčních cílů. Ta vychází z jaksi koncepčních a strategických dokumentů v oblasti ochrany veřejného zdraví, z nichž se vypisují cíle stanovené v těch strategických dokumentech k ochraně veřejného zdraví. Ty se potom nějakým způsobem, jako, protože jsou většinou dost podobný, jak se nějakým způsobem jaksi sumarizují, klasifikují a vyplývají z toho takzvané referenční cíle, které tady jsou vypsané. Je jich pět, dalo by se shrnout zlepšit kvalitu ovzduší, snížit hluk, zajistit kvalitní a dostupnou pitnou vodu, snížit dopravní nehodovost a jak si posilovat socioekonomickou, řekněme, prosperitu obyvatelstva, která má poměrně velmi výraznou vazbu na zdravotní stav, což je nutno brát v úvahu. Hodnocení podle referenčních cílů, co se týče kvality ovzduší a hluku, tak asi nemá smysl opakovat, protože de facto vychází z závěrů rozptylové a hlukové studie. A co se týče těch dalších tří cílů, kvalita vody vlastně zase vychází teda z té části SEA, která je věnovaná kvalitě vody a hodnocení metropolitního plánu je pochopitelně pozitivní, protože dochází ke zlepšení infrastruktury
To týče dopravní nehodovosti, tam je to hodnocení, řekněme, ambivalentní, pozitivní a negativní. Rozvoj dopravní infrastruktury sám o sobě bezpochybně povede k oddělení aut od lidí, což je zapotřebí. Na druhou stranu dojde ke zvýšení intenzity dopravy, což zase může vést k nárůstu nehodovosti. Já se třeba za sebe spíš přikláním k tomu, že ten vliv bude spíše převládající pozitivní, nicméně kvantifikaci k tomu nemáme, takže hodnotíme spíše tedy jaksi oboustranně. Socioekonomické vlivy jsou hodnoceny jednoznačně jako pozitivní. Realizace metropolitního plánu jaksi znamená rozvoj území a tudíž posílení jaksi ekonomické prosperity a sociální statutu obyvatel. Tady už vlastně jsou ty jaksi souhrn toho, co jsem teď řekl, takže to můžu téměř přeskočit. Podstatná je čtvrtá odrážka od zhora, kdy vlastně je konstatováno, že metropolitní plán jako celek je v souladu s principy ochrany veřejného zdraví a jeho pozitivní vlivy převažují nad negativními a negativní vlivy lze eliminovat pomocí jaksi stanovených opatření. Podstatná část těchto opatření ale není na úrovni metropolitní plánu, ale na úrovni jednotlivých staveb, pokud prostě někde je lokalita rozvojová, kde by umístění záměru mohlo vést nějakému nárůstu zátěže, tak je to potřeba řešit na úrovni toho záměru, ne na úrovni té plochy, takže to prostě potom, na to jsou vázány podmínky pro umisťování těch záměrů, které jsou součástí toho hodnocení vlivu na udržitelný rozvoj. Druhá část vlastně této, řekněme, substudie je spíše už hodnocení zdravotních rizik. Hodnocení zdravotních rizik je de facto modelování, podobně jako ta rozptylová hluková studie, kdy se berou výsledky rozptylové hlukové studie a jednotlivým úrovním znečištění ovzduší a hluku jsou přiřazovány zdravotní efekty na základě prostě příslušných metodik. Poměrně významným aspektem toho hodnocení je skutečnost, že porovnáváme-li metropolitní plán a platný územní plán, každý pracuje s jiným počtem obyvatel. Metropolitní plán těch obyvatel o něco víc. A to je potom potřeba brát v úvahu při jaksi porovnávání těch výsledků, proto tam vždycky uvádíme i relativní údaje, aby to bylo srovnatelné. V případě znečištění ovzduší máme 6 takových aspektů, já jsem tady vybral 2 ty, řekněme, nejvýznamnější, jenom na ukázku, protože to je hodnocení pro všechny ty tabulky vypadají prostě podobně, takže to je ten důvod, proč ukazuju jenom 2. Prakticky podíváme-li se na jaksi efekt, ať už tady na horní tabulce úmrtnosti dospělých, na dolní tabulce úmrtnosti jaksi kojenecké, způsobené znečištěním ovzduší, tak na celou populaci to číslo pro metropolitní plán je o malinko vyšší, ale při přepočtu na 1 000 000 obyvatel jsou ty čísla prakticky srovnatelná. V případě hluku hodnotíme 3 aspekty, a to rušení spánku, obtěžování obyvatel, což pravda, ani jedno z toho není jsou zdravotní efekty, ale ty podklady pro kvantifikaci metodické nejsou ještě na takové míry, aby bylo možno vyjmenovávat jednotlivé aspekty nebo kvantifikovat jednotlivé zdravotní dopady, takže se používají tyto substituční ukazatele, které mohou potenciálně být s nějakými dopady spojeny. Zase vidíme, že v relativním srovnání ty údaje jsou velice obdobné v případě infarktu myokardu. To číslo pro metropolitní plán je o něco vyšší, ale v podstatě v pásmu nejistoty. Tam je potřeba říct, že vůbec ta kvantifikace u kardiovaskulárních onemocnění a jich jaksi vyvolaných hlukem je pořád jaksi předmětem odborné diskuse zatížená určitou nejistotou, takže ta nejistotě se pořád dá říct, že ty plány jsou zhruba podobné. Součástí hodnocení je jaksi ani bych neřekl vyhodnocení kumulativních a synergických vlivů, přičemž kumulativní vlivy jsou hodnoceny tak, že je konstatováno, že jsou již obsaženy v těch vstupech, protože, jak jsem tam právě ukazoval třeba na té
příkladu té křižovatky na D8 SOKP, tím, že nám do hodnocení vstupují vždycky všechny ty zdroje, ať už rozdušení nebo uhluku, tak vlastně kumulace je dána už tím samotným výpočtem, do něhož vstupují všechny ty zdroje najednou. Synergické vlivy byly hodnoceny mapovým průmětem a v podstatě jedinou lokalitou, kde dochází k mapovému průmětu hluku, jaksi nadlimitního pásma hluku a nadlimitního pásma znečištění ovzduší, je to okolí té cementárny. Důvod je jednoduše v tom, že v případě znečištění ovzduší je těch nadlimitních pásem tak málo, protože jsme ve výhledu 2050 a prakticky obměna vozidel a kotlů ty koncentrace natolik sníží, zůstanou ty čtyři jmenované lokality nadlimitní, tak z těch čtyř jenom ta jedna se tedy střetává s pásmem překročení překročení hlukového limitu. A to je za dvě studie všechno. Takže dámy a pánové, pokud můj první výklad byl poněkud abstraktní nebo možná i trochu nezáživný, tak slibuju, že se pokusím polepšit a teď už se budeme bavit zcela konkrétně o závěrech zjištěných vlivů na životní prostředí. Ještě jednou se podíváme na tento obrázek a teď se budeme v podstatě, zatímco v té první části jsme se bavili zejména o té horní polovině obrázku, teď se budeme bavit zejména o té polovině dolní a hlavně a především o kapitole 11, což je návrh požadavku na rozhodování ve vymezených plochách a koridorech. Proč ukazuje tento slide? Protože to je vlastně to rozhraní, ve kterém se SEA a územně plánovací dokumentace potkává a přejímá vlastně ta doporučení, která vychází z toho posouzení. Čili z našeho hlediska jsme formulovali celkem 9 požadavků, z toho 3 společné, 5 specifických, přičemž podotýkám jenom, že v té první verzi, která byla zpracována koncem roku 2015, těch požadavků bylo asi 13 a na těch zhruba ten rozdíl je, to jsou věci, které jsme s projektantem vykomunikovali a byly v nějakou formě v metropolitním plánu již zohledněny. Pokud vezmeme celkově koncepci metropolitního plánu jako celek v takovém tom makropohledu, domnívám se, že převážně ty přínosy metropolitního plánu nebo převažují nad určitými, řekněme, riziky nebo negativy. Tady v této tabulce jsou jednoduše vyjádřeny jaksi hodnoty nebo celkové vlivy na jednotlivé sledované složky. Domníváme se, že ta hlavní pozitiva počívají jednak v té koncepci, která se soustředuje na využití těch vnitřních potenciálů města, čili ten princip nebo ta teze dostřednosti, kterou územní plán akcentuje. Zastavění dosavadního nekoordinovaného rozrůstání města do volné krajiny, či takzvaná první čára, čili jednoznačně striktně vymezení rozhraní mezi nezastavitelným a zastavitelným územím, včetně takzvaného ještě krajinného rozhraní, které má posílit z hlediska využití těch konkrétních ploch, má posílit prostě ten akcent na to, aby ta volná krajina nějakým způsobem fungovala jako nedotčený element. Co je z našeho hlediska nebo velmi podstatné, je článek 61 odstavec 6 výrokové části, my se k němu za chviličku dostaneme. Samozřejmě, že z hlediska ovzduší, hluku a obyvatelstva, z hlediska těch ty vlivy, o kterých tady mluvil pan magistr Karel, samozřejmě těch se nezbavíme. Pokud prostě to město, metropole, má fungovat jako metropole, je to spojeno nutně s určitým stupněm využití území a s různými aktivitami, které prostě tyto vlivy přinášejí. Nicméně, jak už zde zaznělo, ty vlivy nepovažujeme v tom celkovém pohledu za zásadní. Tady vlastně ukázka toho, nebo konkrétní citace
co se na, asi nebo na tom metropolitním plánu nejvíc líbí, a je to článek 61, zmíněný odstavec 6, který jehož citaci tady přesně vidíte, a dole jsem si dovolil uvést konkrétní příklady rozvojových, respektive transformačních ploch v prostoru Pelce Tyrolky a Bílé skály, které přímo navazují na nezastavěné rekreační lokality, ve kterých se nacházejí maloplošná zvláště chráněná území. Čili toto je ten příklad, kde je potřeba, aby prostě ten metropolitní plán při využití těch červeně šrafovaných ploch zohledňoval tu existenci toho, že teda za tím pomyslným plotem toho zastavitelného území je něco, co má hodnotu a nemohu prostě, kterou nemohu ani v rámci těch zastavitelných ploch ignorovat a musím na to brát zřetel. Čili tohle je jednoznačně předpoklad, jako v tomhle tom vidíme takový ten pevný bod, který by měl umožnit, aby to uplatnění metropolitního plánu skutečně nebylo spojeno s významnými vlivy na zejména teda přírodu a krajinu. Pokud, když vezmeme nejprve ty společné požadavky, ten první vyplývá vlastně z výsledku akustické studie, již výsledky jste tady slyšeli. V podstatě jde o to, aby v rámci obytných lokalit, které jsou vystaveny účinkům hluku, tak aby byly využity tak, že v těch částech, ve kterých je zjištěna nebo je předpoklad té nadlimitní zátěže, aby prostě se do nich umisťovaly objekty, které nemají tak striktní požadavky na protihlukovou ochranu, čili to znamená zejména vybraná veřejná vybavenost, která následně pak může sloužit nebo odstínit vlastně tu dopravní stavbu od té zbývající části, která pak bude využita k tomu převažujícímu využití. Jedná se o ty lokality, zase které už jste tady v tom výčtu určitě viděli u mých předřečníků. Konkrétně, kromě lokalit, pak jde i některé konkrétní plochy, kde jsme přesvědčeni, že bude potřeba tento přístup uplatnit. Vidíme je tady na tom obrázku jako ukázku. Je to vlastně v prostoru Nových Butovic, vlastně radická radiála a potom teda lokalita 675, výzkumný elektronický ústav v té východní části radlické radiály. Tady pak jsou ještě ty detaily toho, co jste viděli na předešlém slajdu, prostě v konkrétní, v detailnějším provedení. Druhým požadavkem, který se uplatňuje, je požadavek na koordinaci vymezování zastavitelných ploch v okrajových částech hlavního města Prahy v koordinaci s územním rozvojem přilehlých obcí Středočeského kraje s cílem zamezení zrůstání zástavby dosud prostorově oddělených sídel. Jsme si naprosto vědomi, že to je velmi obtížně, jak si uchopit nebo uplatnit uplatnitelný závěr, protože Praha je jedna obcí je sice mnohem, mnohem víc, na druhou stranu jsou malé, čili je to trošku, řekněme, nepoměr váhových kategorií, ale jenom pro příklad jsem se vzal tady prostě prostor Klánovic, kde už došlo, a Šestajovic, kde teda už tím dosavadním vývojem došlo k určitému srůstu zástavby v omezené míře, nebo částečně jako k tomu doplnění dochází i na té straně metropolitního plánu, ale jinak si myslím, že především, řekněme, ten hlavní díl této koordinace, nebo respektive zde by hlavní město Praha, ať už teda na úrovni svých jaksi politických představitelů, nebo i teda na výkonu státní správy, mělo podstatně více jaksi vstoupit do toho jednání s těmi přilehlými obcemi a i tento aspekt nějakým způsobem koordinovat vzhledem k tomu, že prostupnost krajiny, ať už normálně pro člověka, nebo i z hlediska migrační propustnosti jako pro organismy, je poměrně významným aspektem složky životního prostředí a i vnímání té krajiny, tak jak ji známe. Poslední společný aspekt souvisí s problematikou, řekněme, jako zejména umisťování silničních staveb.
To znamená, uplatňuje se ve směru na požadavcích na kvalitu obytného prostředí s tím, že je požadavek na zajištění územních podmínek pro realizaci nezbytných ochranných opatření ke snížení emisních příspěvků staveb. To znamená už při přípravě té stavby počítat i s těmito plochami, nikoliv jenom čistě technicky na základě parametrů toho, kterého silničního tělesa, ale prostě i s potřebou případné ochrany přilehlé zástavby. Z hlediska ochrany přírodních a krajinných hodnot se jedná případ, zejména teda o plochy ZHU přírody, prvku ÚSES a významně krajinných prvků, požadavek na minimalizaci vlivů právě na úrovni toho konkrétního technického řešení. Obdobně řešení problematiky odtokových poměrů při křížení vodních toků, čili zejména tam, kde se vymezuje ještě navíc záplavové území. Samozřejmě nemohli jsme zapomenout ani na minimalizaci záboru zemědělské půdy první a druhé třídy ochrany těch nejkvalitnějších půd. Nicméně s ohledem na charakter Prahy a té dynamiky toho rozvoje domníváme se, že v podstatě toto opatření by se nemělo uplatňovat tehdy, pokud současně je indikováno nějaký jiný významnější vliv, to znamená ať už na obyvatelstvo, veřejné zdraví, na zvláštní ochrana přírody nebo vlivy na povrchové a podzemní vody. Domníváme se, že zohlednění ochrany těchto složek by mělo mít přednost. No a pak je to samozřejmě zajištění prostupnosti území, zejména teda pro pěší a cyklistickou dopravu, ideálně s využitím stávající cestní sítě. Specifické požadavky pro konkrétní plochy a koridory, v podstatě první z nich se týká páteřních silničních staveb, jako je městský okruh, pražský okruh a přeložka silnice 1/12. Jde o to, že v úsecích, které se blíží k obytné zástavbě, tak s ohledem na riziko nebo zvýšené prašnosti je právě vhodné, aby vytvořily plochy, které by byly osázeny dřevinami se zvýšenou schopností zachycování prachu, tak aby došlo prostě k omezení příspěvku, emisního příspěvku, zejména teda PM10 v té okrajové zástavbě pod úroveň 1% ročního limitu, což vyplývá ze zákona o vzduší. Další stavbou je nepřeskočil jsem nic, první stavbou, kde toto opatření uplatňujeme, je městský okruh v úseku Plc, Tyrolka, Štěrbolská, Radiála, zejména v těch lokalitách Nový Zborov, Nové Strašnice a Kolonie v Rybníčkách, kde vidíte na obrázku, že ta stavba prochází zase plochami určenými zejména pro bydlení. Tady pak jsou dílčí úseky jako z pražského okruhu, ať jsou to Třeboradice, Dolní Chabry, Satalice, Vinoř. Zde jsem si teda s dovolením vypučil výkres z výsledku posouzení středočeské Zurky, protože tam ta problematika tím, že ten koridor je vymezen v podstatě na administrativní správní hranici, tak vlastně má zahrnuje jak teda tu zástavbu na území Prahy, to znamená Vinoř, i na území středočeského kraje, v tomhle případě Podolánku, případně Radovice. Třetí požadavek, to je taková trošku komická věc, on zmínil to už i magistr Karel, z veškerého náročného a složitého hodnocení kumulativních a synergických vlivů ovzduší a hluku nám vyšla jedna drobná plocha v jedné drobné lokalitě na jihozápadě Prahy, což v důsledku toho, že tam dosahuje ještě, nebo je to oblast s překročením emisních limitů oxidu dusíku, jejich zdrojem je Radotinská cementárna a současně tedy je vystavena nad limitním účinkům hluku, což vidíme tady v detailu na těchto dvou obrázcích. Je to do určité míry paradox, ale je to tak. Další opatření se týká rozvoje letiště Václava Havla v Ruzyni, kde samozřejmě
ta nová vzletová paralelní dráha, i ta je předmětem mnoha diskuzí a sporů, nicméně jsme přesvědčeni, že její realizace je z hlediska vlivu, zejména obyvatelstvo, přínosem. Při, řekněme, určitém zjednodušení se dá říct, že ta oblast velmi hustě osídlená, to znamená ta oblast Ruzyně, Šárky a prostě ta, kterou vidíte vyznačenou tím modrým čárkovanou elipsou, tak řekněme, ta nová vzletová a paralelní dráha pomůže z hlediska, řekněme, odlehčení nebo jako těch účinků. Na druhou stranu ty okrajové části zástavby, zejména teda Nebušice, Přední Kopanina, Starý Suchdol, ano, ty budou, a kromě toho ještě dále obce Středočeského kraje, ano, tam prostě tam ty vlivy jsou doloženy, tam ty vlivy budou, nicméně celko ten počet obyvatel je výrazně nižší, než v případě, kdyby byla využívána prostě ta stávající dráha, pokud by ta dráha nestála. Nemohli jsme opomenout ani téma klimatu, čili to zejména tepelného ostrova města, kde jsme na nějakým způsobem se snažili reagovat na cíl stanovený strategií adaptací hlavního města Prahy na klimatickou změnu. V podstatě domníváme se, že metropolitní plán na tyto aspekty nebo tyto cíle naplňuje zejména jednak teda striktním vymezením nezastavitelného území a nestavebních bloků či městských parků, což vlastně lze chápat i jako ochranu zelené infrastruktury. To jsou ty články 84-85, vymezení takzvaných zastavitelných nestavebních lokalit, což které v metropolitním plánu jsou chápány zejména jako parkové areály nebo parkový les, případně parková prostranství, anebo formou parametrického regulativu stanovení minimálního podílu městských parků. Když se podíváme na tento obrázek, je to mapa bonity klimatu převzatá z územně analytických podkladů hlavního města Prahy, tak vlastně tady vidíme dva typy jaksi možných problémů, ale s jedním řešením. Na jedné straně jsou to velké rozvojové lokality, které se nachází v území s tím, kde teda ještě to klima, řekněme, je nějakým způsobem nedotčené nebo má velmi málo dotčené. A na druhé straně jsou to lokality v centru města, to znamená ty velké, jako jsou Bubny, jako je Kolbenka, nákladové nádraží Žižkov, případně oblast Bohdalce a Korič nebo Slatin, kde už ten efekt tepelného ostrova města se projevuje, čili z toho tam vlastně generuje to opatření v tom při tom detailním řešení, ať už v rámci regulačních plánů nebo studií, uplatňovat v maximální míře využití nespevněných parkových ploch, řekněme vodního prvku, odstínění jejich odstínění a prostě všechny tyhle věci v rámci mobiliáře, které nějakým způsobem to klima v té které lokalitě nějakým způsobem udrží v rozumných mezích, nebo učiní je příjemnějším. Z hlediska požadavku na biodiverzitu máme tady celkem tři případy. Ten první je že se požaduje vypustit z návrhu územního plánu lávka přes Vltavu k zoologické zahradě. To je ten levý obrázek, která je lokalizována v tom krátkém dílčím úseku, který ještě není zregulovan a je užívan jako poměrně hojné a bohaté hnízdiště ptactva. Tím druhým případem je pro nás trochu nepochopitelně vymezená obytná plocha v podstatě na nádvoří zámku ve Vinoři. On sice není nějakou extrakulturní památkou, ale celý ten prostor je součástí přírodního parku Vinoř něco, teď se omlouvám, teď mi vypad ten název, ale v podstatě, když si to představíte, jestli to vidí, tak v podstatě je tam zámek, pak je nádvoří, tam je ten vymezená obytná plocha a na to navazuje ten areál té bývalé tuším, že nějak jako barokní nebo empirové zahrady, které je základem toho zvláště chráněného území. Čili domníváme se, že ty dvě věci by asi z toho metropolitního plánu měly být vypuštěny.
Třetím požadavkem je na nějaká technická řešení na minimalizaci vlivů na prostor letiště Letňany, kde je jednak vyhlášeno maloplošné chráněné území, je to i lokalita soustavy Natura 2000 s rizikem tedy určitých, řekněme, bariérových vlivů těch navrhovaných silničních komunikací pro populaci Sisla. Obecného bude o tom podrobněji mluvit paní magistra Wolfová. Další z požadavků na ochranu přírody a krajiny nebo biodiverzitu je potom požadavek na minimalizace vlivů na tyto uvedené stavby. Tady vidíme ten výkres, který už vlastně jsme si jednou promítli, je to ta oblast údolí Drahanského potoka z silničního pražského okruhu v úseku letiště Ruzyněna Březiněves, kde vidíme v podstatě každá ta barevná elipsa nebo kolečko znamená významný vliv na nějakou složku, sledovanou složku nebo nějaký sledovaný, to znamená, je to krajina, ten tmavomodrý jsou územní systémy ekologické stability a maloplošky ZHU, ty světlejší jsou segmenty UCS a do toho samozřejmě vidí jako ty tečkované polygony, to jsou ty jednotlivé oblasti možného výskytu kumulativních vlivů, či tady opravdu prostě tento prostor jsme identifikovali jako poměrně výrazně zatížený. Vedle toho ještě, byť jsme to už viděli na vedlejším obrázku, je tady ten slide znova, protože vlastně součástí přemostění Vltavy pro vlastní stavbu silničního okruhu je i doprovodná lávka, takže domníváme samozřejmě, jako to technické řešení je možné, nicméně vzhledem k tomu, že na obou stranách, kde vlastně bude ten mostní objekt umístěn, na obou březích se nacházejí zvláště chráněná území, plus tedy segmenty úses, domníváme se, že je potřeba tomu v tom podrobnějším měřítku na úrovni technického řešení věnovat potřebnou pozornost. A poslední stavbou, kde zvedáme prst a říkáme pozor, je takzvané západní vstup rychlého spojení, říkám to dobře, do vlastně území hlavního města Prahy. V podstatě je to Barandova skála, kde ten tunelový portál vlastně je umístěn vlastně pod, nebo vlastně v rámci národní přírodní památky Barandova skála. Samozřejmě ta biota, nebo ty hodnotné biotické prvky, ty se nacházejí nahoře, ty pravděpodobně dotčeny nebudou, ale ten předmětem ochrany je i ten geologický profil té Barandovy skály, čili to je věc, na kterou je potřeba tedy věnovat jako opravdu velkou pozornost. No a posledním požadavkem, který uplatňujeme, je z hlediska vlivů na krajinu a je to určitá redukce rozvojových ploch v lokalitě Újezd u Průhonic, kde se domníváme, jenom pro vaši to nahoře je vlastně Milíčovský les, ta červená silná linie v dolní části výkresu, to je dálnice D1, na východě to ty zelené plochy údolí Botyče a aby toho nebylo málo, tak vlastně jižně od toho Milíčovského lesa ještě je trasa současného vedení 400 kV, kde se navrhuje ještě paralelně s tím v souběhu nové vedení 110 kV. Čili domníváme se, že při tom rozsahu těch zastavitelných ploch ta lokalita úplně ztratí svůj charakter. Jistě ono to ta zástavba bude regulovaná tak jako v intencích metropolitního plánu. Čili není to o tom, že by se tam nemělo vůbec stavět, ale domníváme se, že prostě konkrétně v této lokalitě, když se podíváte na její prostorové vymezení, tak se domníváme, že je to využito opravdu až na kost v tomhletom případě. A já teda v tuto chvíli klesnu hlasem a poprosím paní magistru Wolfovou, aby odprezentovala závěry vlivů na území soustavy Natura 2000. Já bych vám chtěla říct o hodnocení vlivů na evropsky významné lokality a ptačí oblasti, které jsou vyhlášené na základě směrnice o stanovištích a směrnice o ptácích. Jsou to evropské směrnice, které mají objektivní pravidla pro to, co chceme chránit na území Evropské unie, potažmo na území České republiky.
a na základě těch odborných kritérií vznikly ty lokality. Všechny plány a projekty, které mohou ty lokality nějak ovlivnit, jsou hodnoceny, takže i metropolitní plán. A v případě významných negativních vlivů jsou takové jako podmínky pro realizaci nebo i pro schválení koncepce. Ta metodika, kterou jsme použili, byla postavená na geografických informačních systémech a vlastně jsme porovnávali lokality a plochy metropolitního plánu podle urbanistické koncepce a koncepce krajiny, dále plochy dopravní infrastruktury, technické infrastruktury a občanské vybavenosti. Je pravda, ta natura nebyla čistě jenom podle GISu, ale i v terénu, protože těch lokalit není zase tolik. A tak jsme měli možnost se na to podívat jakoby i v podrobnějším měřítku, než třeba při tom hodnocení ostatních vlivů. Tak, proběhla identifikace dotčených předmětů ochrany a tady vám můžu ukázat, jaký ty lokality tady vlastně máme. Ilustruje to tu velkou hodnotu přírody v Praze a i vlastně to, co tu opravdu je cenného, což jsou zbytky lesních společenstev. Tady vidíte seznam těch lokalit. Blatov a Xaverovský háj, Břežanské údolí, tam je chráněný motýl přástevní kostivalový, Havránka a Salapka, Chuchelské háje, kaňon Vltavy u Sedlce, to je taková lokalita na xerotermní bezlesí, a skalní biotopy, Lochkovský profil, tam je taky přástevní kostivalový, Milíčovský les, to je lesní druh brouka, tesařík obrovský, v Oboře Hvězde je takový malý nenápadný plš, vrkoč útlý, v Letňanech je chráněna jedna z posledních populací sisla obecného, na Petříně roháč obecný, taky takový brouk vyhledávající staré stromy, v Prokopském údolí zase taková xerotermní vegetace skalní a Radotinském údolí kytka, včelník rakouský a motýl přástevní kostivalový. Tady je popsána ta hodnotící škála, v které se pohybujeme, minus 2, to je takový strašák od vzniku natury. Je to ten právě významně negativní vliv, který vylučuje schválení koncepce nebo realizaci záměru na té projektové úrovni. A ten se my snažíme nějak jako objektivně vyhodnocovat. Mírně negativní vliv není překážkou k realizaci. Tady musím zmínit, to, o tom už mluvil pan doktor Krajíček, že jsme pracovali tou metodou ex ante, což si myslím, že u té natury bylo hodně důležitý, že právě jsme mohli v první fázi upozornit na vlivy, které by mohly být významně negativní a pak jsme vlastně mohli, nebo zpracovatelský tým je mohl zapracovat, tady je to vlastně uvedeno, vlivy byly eliminovány omezením přípustného využití, tady je taková formulace, jak to tam je ošetřeno, že tam, kde my jsme teda v první fázi našli vlivy, které by mohly být významně negativní, tak byla zapracovaná takováhle podmínka, což jsme na základě teda zapracování ty podmínky jsme si řekli, že ty významně negativní vlivy tam teda by neměly být a pak se to hodnocení změnilo. Tady je seznam těch možných vlivů, o kterých jsme tam přemýšleli, tak kromě přímého záboru je to i znečištění, fragmentace lokalit, rušení, ovlivnění migračních možností, vodního režimu nebo i přímý úhyn živočichů. Tady vlastně hned můžeme se podívat na tu EVL Praha Letňany, kde je chráněný sisel. Ta populace je tam už teda v hodně špatném stavu, což může zvyšovat naléhavost ochrany toho území. A byly identifikovány plochy, které jsou v blízkosti nebo zasahují přímo do té lokality a vlastně i komunikace, které tam mají vést. Tady je seznam těch ploch a
vlastně u všech teda byla zapracovaná ta podmínka, přípustné omezení, přípustné využití může mít mírně negativní vlivy, je závěr. Vidíte, že některé ty lokality jsou i právě ty nezastavitelné nebo přírodní, takže tam ty vlivy taky byly zvažovány jako nízké nebo mírně negativní. Tady jsou dva dopravní koridory, které také se týkají EVL Praha Letňany. Tam byla zvažována teda jakoby zvýšení rizika mortality těch sislů. Na silnici jedna ta silnice může omezovat migraci směrem do krajiny. Bylo tam přihlídnuto i k tomu, že obě komunikace jsou součástí platného územního plánu a taky k tomu, že jsou možná technická opatření, která zamezí těm vlivům, i tam byla některá konkrétní opatření ještě navržena. A pak v těsné blízkosti EVL je koridor pro konvenční železniční tráť, kde ale má být, nebo počítá se s vedením v tunelu a je možné konstatovat, že významně negativní vliv lze vyloučit. Tady je několik dalších příkladů. EVL kanion Vltavy u Sedlce, kde vede koridor Pražského okruhu. Tam jsme měli teda docela podrobné informace o tom území i o situaci předmětu ochrany v té EVL. Došlo na úrovni metropolitního plánu k zúžení koridoru tak, aby nedocházelo ke střetu s evropsky významnou lokalitou. A na základě toho jsme konstatovali jenom teda mírně negativní vlivy, které jsou nepřímé, jako je zástin nebo vliv stavby, rušení a tak dále. Tady je pro příklad ještě uvedený střed EVL Chuchelské háje a koridor konvenční železniční trati, ale taky to tunelová varianta umožňuje řešení s vyloučením významného vlivu. A poslední příklad, lochkovský profil, částečně zasahuje zastavitelná produkční lokalita, ale nezasahuje teda přímo do biotopu předmětu ochrany a významně negativní vliv byl taky vyloučen. Takže závěrem jsme konstatovali, že návrh územního plánu hlavního města Prahy nemá významně negativní vliv na evropsky významné lokality a ptačí oblasti. Týká se to vlastně teda té konečné verze plánu. Aha, tak to je poslední, co jsme viděli. Tak jsem ušetřila trošku času. Děkuju za pozornost. Vlivy na udržitelný rozvoj území podle bodu C, nebo části C až F přílohy 5 vyhlášky. Já to s dovolením opravdu vemu letem světem a pokud by byly nějaké dotazy odpoledne, budou přítomně i zpracovatele této části hodnocení, takže jakékoliv dotazy samozřejmě bude možné podat. Čili já tuhletu metodickou část přeskočím a hned ukážu vyhodnocení vlivů na skutečnosti zjištěné v územně analytických podkladech, jakým způsobem byly hodnoceny. Tady je ukázka, je to vždycky tabelární přehled, kde je nějakým způsobem uveden ten indikátor, který je převzatý z územně analytických podkladů. Je tam uveden i žádoucí stav podle UAP, no a v té pravé části je okomentováno, jakým způsobem to řešení metropolitní plánu tento aspekt ovlivňuje či neovlivňuje. Zle předpokládané vlivy na problémy k řešení nástroje územního plánování jsou to zase věci, které jsou hodnoceny podobným způsobem expertním odhadem vlivu na existující trend v takové té zjednodušené semikvantitativní podobě pozitivní, negativní vliv nebo zanedbatelný. Tady máme příklad hodnotící tabulky obdobným způsobem a já se dovolením proklikám hlavně k těm závěrům, čili pokud jde o tu část, která ukládá vyhodnocení vlivu na skutečnosti zjištěné v UAP, konstatujeme, že
že vliv je převážně pozitivní, byť samozřejmě některé jevy obsažené v územně analytických podkladech nebo mají trendy, které jsou vzájemně protichůdné a je trošku obtížné je nástroje územního plánování nějakým způsobem se souladit nebo skoordinovat, zejména v případě zahušťování a kompaktního města je jistě zvýší kvalitu koncentrace a obslužnosti území. Na druhou stranu logicky asi to bude, druhou stranou mince je řekněme, určitý nárůst emisí a hlukové zátěže prostě toho dopadu na životní prostředí. Pokud jde o tu část D, která nějakým způsobem nechává zpracovateli volný prostor, aby jak si se třeba zamyslel nebo vyhodnotil určité věci, které v OUAPech obsaženy nejsou, tak my jsme to zkusili takovou spíš úvahu na téma základní ekonomické charakteristiky hlavního města Prahy a byť samozřejmě územní plánování vytváří jenom předpoklady pro hospodářský rozvoj, nikoliv, nebo nezajišťuje tu vlastní realizaci, tak se domníváme, že zase ty vlivy jsou převážně pozitivní, zejména v tom smyslu posílení těch urbanizačních a lokalizačních efektů a podpora i transformace původních průmyslových areálů na jiné ekonomické funkce, ať už je to občanská vybavenost nebo rezidenční obslužná funkce. A co je důležitý akcent, že metropolitní plán sleduje ten trend rozvoje bydlení, to je té rezidenční funkce s maloobchodem a vůbec s občanskou vybaveností. Samozřejmě to, co metropolitní plán nemůže zajistit kvalitu budoucích architektonických staveb a technických řešení jednotlivých investic. To nejde, to je mimo jeho kompetence i z hlediska podrobnosti a paragrafu 50, tuším, že odstavec 3, který říká, že územní plán ani jeho hodnocení nesmí obsahovat podrobnosti, které náleží podrobnějším stupňům. Z hlediska naplnění priorit k zajištění udržitelného rozvoje území, které jsou obsaženy v zásadách územního rozvoje, opět byla použita podobná metodika jako v předchozích případech a je prezentována podobnou formou. Lze konstatovat, že metropolitní plán přispívá k snižování disproporcí v rámci pilířů udržitelného rozvoje a na druhou stranu logicky rizika, která jsou spojená s prováděním koncepce tak složitého systému, jakým je Praha, samozřejmě mohou přinést určité disproporce v dynamice rozvoje jednotlivých systémů a to se pak může ovlivnit, jako může se to pak promítnout i řekněme, do kvality těch jednotlivých pilířů, čili zásadní nebo velmi důležitou věcí bude, jak ten územní plán bude uchopen a jak bude naplňován a jak se tedy orgány veřejné, nebo zejména státní správy budou dodržovat a řídit tedy jeho zásadami a regulativy které uplatňuje. Pokud jde o celkové shrnutí závěru těch jednotlivých částí, čili ten blok SEAT vlivu na životní prostředí končí konstatováním, že metropolitní plán jako celek nemá významné negativní vlivy na obyvatelstvo a složky životního prostředí za předpokladu dodržení stanovených podmínek a doporučení, které jsou uvedeny v té kapitole 11 a které jsme prezentovali před chvílí. Z hlediska vlivu na soustavu Natura 2000 stejný závěr, metropolitní plán nemá významné vlivy na evropsky významné lokality a ptačí oblasti. Pokud jde o tu část C, pozitivní vlivy na jednotlivé je vysledované v územně analytických podkladech i na závěry SWOT analýz, to znamená rozvoj a posílení silných stránek a příležitostí eliminace a řešení těch slabých stránek a případných rizik. Co samozřejmě je jako věci, které už se může metropolitní plán obtížně ovlivnit jako z těch dalších věcí, jsou ty suburbanizační trendy mimo území hlavního města, jejich důsledky ovšem se do území hlavního města promítají a hlavní město nese tyto náklady. To jsou věci, které metropolitní plán vyřešit nemůže a je to spíš na těch politických představitelích zejména, aby nějakým způsobem tomu vymezili určité mantinely. Jednoznačně pozitivně se hodnotí tedy ochrana volné krajiny i ochrana krajiny ve městě.
Pokud jde o tu část D, tak metropolitní plán vytváří podmínky k posílení aglomeračních efektů a zvýšení tedy efektivity lokalizovaných aktivit. Zejména je to zajištění rozvojových ploch a podmínek pro dosažení potřebné úrovně dopravní obslužnosti a občanské vybavenosti. Pokud jde o priority, konstatuje vyhodnocení vysokou míru souladu metropolitního plánu s prioritami územního plánování, jak jsou vymezeny v zásadách územního rozvoje, čili celkový závěr návrh územního plánu v rozsahu svých kompetencí posiluje a vytváří předpoklady pro udržitelný rozvoj území, jak je definován od paragrafu 18 odstavci 1 stavebního zákona. Dámy a pánové, to je od nás všechno. Já vám děkuji za pozornost.